My jsme... My? Ježíš, já jsem tohle nedělal dlouho. Včera jsem s mými kamarády do 4 do rána koukala na Too Hot to Handle. Oni říkali, že to je super a já říkám, jo, to je sice hezké, ale já musím ráno vstávat v 8. V 8 jsem nevstala. Oni jsou vedle, spí, oni taky nevstali. Takže teď jsme tady všichni tři. A mně začíná ráno. Dobré ráno. Vidíte tady tuto tabuli za mnou? Tuto? To je tabule, kterou jsem si pořídila, abych byla víc produktivní. Tak koukejte, jo, takhle, jako že spíte. Tralala, teď se zbudíte, pum, otevřete oči. První, co uvidíte, je televize s tabulí. A na té tabuli jsou napsány věci, které musím tenhle den udělat, nebo které bych chtěla, aby byly třeba ve vlogu nebo tak. Tady tahle tabule je z Teska, teda co to kecám, je z Globusu za asi 200. To nebyla čistě jenom magnetická tabule, ale by tam prostě se dalo psát a mazat ty věci. Já vím, že to je tabule, kterou mají prvňáčci ve třídě a učí se na ní. A učí se na ní psát, ale já jsem to potřebovala. By the way, už asi 14 dní jedu ranní rutinu, která je poměrně jiná od té non-existent rutiny, kterou jsem měla vždycky. Snažím se jako nebejt na mobilu, místo toho dělat právě meditaci. Vybírám si 5minutovou nebo 10minutovou, díl to ještě nezvládám, ty 10minutový jsou docela fajn. Mám na to buď takovou nějakou apku, která se jmenuje FitOn, anebo si pouštím právě na YouTube. Každý den vypít aspoň tolik čisté vody. Zatím mi to jde. Áďu, to já jsem nečekala, na to, že bude ráno natáčený. Ale já jsem říkala, že dneska ráno točím vlog, takže... Já byl jsem obozorý, nechci, to je pravda. Je to tak. Začala jsem zase brát moje probiotika, v létě jsem se toho ani nedotkla, protože jsem nebyla skoro doma. Vitamin D. Já nevím, co to je, ale vím, že se to má brát dvakrát ráno a tohle se má brát jednou denně. Je to něco jako na zrychlení metabolismu. Já nevím, protože pak nějaké důchodce, který si vezme jako svoji džunglu dětě. Tahle ta věc je super, víte, že já o tom s váma mluvím otevřeně a že mám poměrně jako často menstruační bolesti. Začala jsem brát tady tuhle tu věc, Ginex, a to je přesně na to, abyste jako neměli, beru ji tak měsíc. And it works. Je to normálně z lékárny. No už musím nosit tohle, protože tady je hrozná zima. Ale další věc, která mě fakt baví, což je úplně ta poslední věc, o který jsem si myslela, že by mě někdy mohla bavit, je psát si deník. Ale už to dělám třeba měsíc, každý den. Strašně to pomáhá. Respektive mě to baví i číst se jako po sobě ty své staré zápisky, ale říkala jsem si, že to ještě nemůžu takhle brzo si to číst po sobě, to třeba tak za rok. Ale fakt mě to baví a každý den píšu třeba takovýhle zápis. A ještě jsem si koupila takovou mini tiskárnu s tím, že tam budu jakoby lepit fotky. A co to je tam tak si? Já zkusím Teamo, to je taková ta oldschoolová písnička od Rihany. Teamo? Tady to poslouchej. Okay. Já bych vám chtěla něco říct. Aďa má takový zvláštní vkus na písničky. My máme hrozně podobný vkus na písničky. Fakt jako, že se shodneme ve všem, co se nám líbí, co se nám nelíbí. Ale on poslouchá takové 2005 songy. To přijde 15, to spojde, ne? Ne, kámo, třeba 2010. Avril Lavigne a tak. Jo, on neměl Spotify, on měl takovej ten stahovač na hudbu, kde si to stáhnete prostě z YouTube. Konečně už má Spotify. Bylo mi to vyčteno hodněkrát, tak jsem dostal teďka Spotify od mé kolegyně, abych si teda mohl poslouchat hudbu normálně, tak jak to máme. Zjistil jsem tam tu playlisty. Revoluce. Děva For You Page je zvláštní sama o sobě, ale prostě chlupaté auto, to je asi jako obal, že je nějaký. Obal, to bude obal. To vyndáš potom z krabičky. Já bych to furt umývala, to by se mi líbilo. Já bych se na to furt šáhal úplně, taky to satisfying. Moje kávečka je hotová. Moje snídaně je taky poslední 14 dní. Jako docela se dávám dohromady svůj život. A víte, co si objednal Áďa na snídaně? Jahody. Jahody, z mekáče. No. Jahodovej šejk možná tak. Objednal se jako první dlo mekáč. Jako taky bych si ho dala, ale jakmile začnete jíst toto, tak si cítíte tak jako fresh, to je super. Snídaně! Je to strašně špatný a snažím se s tím bojovat. A, bohužel... a říkali jsme, že začneme cvičit, ne? Chodím běhat aspoň, ale potřebuješ začít trošku jako... Ale já si dám taky. No, Aničku, tohle je ani náhodou, už minule jste mi to tady narvali a já to tady nechci. Všechny, ne, mám tu jednu. A už ji tady nechci, to vždycky mi to každý dává. Ta je dobrá, taková dobrá, a jak se vymyká těm ostatním, že tady. On je originální, sama sebou. A Mláďa taky. Jakoby, já jsem se ráno ptal, říkám, dáte si mnou mekáč, Anička, ne, poranu, Mláďa, poranu. Co to tam mám? No Aničko, jedna hranolka, to je tak 5 minut na běhání potom. Ňam. No ale máš to mega ledové. Co studené, ne? Můžete cvičit se mnou. Jestli spolu někdy budeme bydlet,
tak spolu budeme i cvičit. Yes, sir. Já spolu budeme bydlet, Aďo. Ty víš, nikdy nevíš, co se stane. Přesně co nám přijde do života a do cesty. Přesně tak. Kam trpoukne, jak říká. By the way, teď tady třídím věci, protože 10.10. stanou dvě věci, jedna ještě to nebudu zmiňovat a druhá je, že máme charitativní bazárek zase s holkama, jak jsme měli loni, bude to v Chloe Café Prague. Napíšu vám tady ještě jako víc informací, protože teď vám to z hlavy neřeknu, ale budu tam prodávat já, takže pokud přijdete, tak se tam můžeme osobně i potkat, vyfotit, popovídat si a můžete si koupit nějaké věci ode mě. Jde to na charitu, ten výtěžek, takže je to na dobrou věc a já se tady teď prohrabávám skříní a vyřazuju spoustu věcí. Moje skříň, fakt to bylo úplně plný, každý to ramínko bylo obsazený. Teď tady vidíte, že jsem toho dala spoustu pryč. Uprchlickou úštu nebo uprchlická krize se postavila takem. Myslíme si o tom, co chceme, a je opravdu obdivu. Teď jedu vrátit tady tyhle balíčky a zeptat se, proč v tom nebyly papíry do Alozy. V tomhle autě mám svůj jídlobox, žárky, kukuřici, proteinové tyčinky, další proteinové tyčinky. Když jsem teď byla v Německu, tak jsem si koupila toto. Takové ty snacky od Pamely. Nut clusters, crunchy, cocoa. Peanut and cinnamon, peanut and choco. Sice to teda mega drahé, ale za všechno tu práci, co Pamela jakoby dělá, všechny ty workout plány, YouTube videa, všechno zadarmo. Je přijde správný, aspoň v tomhle tom nějak podpořit. Tak nejvíc mi chutnají tady tyhle peanut and cinnamon, potom ty peanut and choco, ty modré. A nejméně mi chutnají tady ty crunchy coco. Který si asi nekoupím znova, ale tyhle ty dvoje, až budu v Německu, tak si znova 100% koupím. It is what it is. Ale já jsem tak strašlivě dlouho nebyla v obchodech. Naposled třeba někdy, když se otevřeli někdy v květnu. Já vám to ukážu. Koupila jsem si asi 4 věci. Jsme tady touhle bundičkou, to je z Bershky. Je to asi něco teď do takového toho přechodního období. Jsou v modě zase takové ty široké kalhoty, což mě těší, protože prostě já to nosila celý život, nikdo to nikdo nenosil. A teď je to konečně v modě, takže pojďme se na to podívat. První jsou takovéhle černé, jsou teda docela z lesklého materiálu. Skvěle sedí v pase, což mě skoro žádné kalhoty v pase tak nesedí. Jsou mi akorát, ale jsou mi hrozně malé tady, nebo jsou mi tady velké a tady jsou mi akorát. Takže prostě jsem ráda, když najdu kalhoty, co jako sedí. Když se dostane, tak si je většinou koupím. No a tady je přesně ten problém, co jsem zmiňovala, ale ty kalhoty se mi tak líbily, že se mi tam prostě nechtěla nechat. Jsou béžové, ale... A tady jsou mi úplně jakože... upruté. Ale líbí se mi ještě jedny. A s těma mám trošičku problém, možná je vrátím. Za prvé mi to tady trošku odstává, ale mně se líbí, jak jsou bokovky. Tady u těch mi to nevadí a fakt se mi líbí, že jako dělají hezkou postavu. Prostě jsou strašně dlouhý. Já to mám jak... No, prostě jsou hrozně dlouhé. Tak možná je vrátím a nebo mi je mamka snad zkrátí. Vlastně je to na nich. A byla jsem ještě v knihkupectví si koupit nějaké noty. Ten klavír jako hraju, ale hraju tam fakt jenom písničky a ne žádné jako, ne, žádnou vážnou hudbu. V Lidušce jako nesnášela, jo, hraní přesně tady té vážné hudby. Ale je to fakt potřeba k tomu, abyste se prostě naučili ty základy, nebo abyste si je zase připomněli. Já určitě vyrazím ještě do antikvariátu, kde toho podle mě seženu víc. Mám docela update, teď asi 2-3 týdny necvičím Pamelu a vyměnila jsem ji za Pilates z jednou důvodu, protože Pamela je skvělá a nedám na ní dopustit, ale je fakt náročná. Ani ne časově náročná, ale je fakt vždycky hodně, hodně intenzivní. Je to spíš pro lidi, kteří mají třeba sedavou práci. Přesně proto jsem ji cvičila v karanténě, protože jsem prakticky nic nedělala, furt byla doma a to byl jediný takový mu jako hodně intenzivní pohyb, ale teďkon prostě každý den lítám po městě, chodím na schůzky, furt někde jsem, tak
na to vůbec nemám sílu. Fakt na tu Pamelu nemám sílu, protože prostě vím, že mě to vždycky hrozně vyčerpalo. Jsem začala dělat pilates od slečny Moving Mango. Ta je super, ta mě moc baví, ale potom jsem objevila ještě další slečnu. Jmenuje se Dancík, která dělá balet, tanec a do toho jako pilates a má program Pilates HIIT Challenge for Weight Loss and Lean Muscles. Je to na týden, ale máte ho opakovat 2 až 3 týdny. Hodně mi vyhovuje. To každý den tak na 60 minut. Takže časově to náročný jako je, ale není to tak příšerně vyčerpávající jako třeba Pamela. Rozdíl od Pamely je, že nemá ani jeden rest day, jo. Má to takhle všechno v playlistu na YouTube, takže všechny ty videa máte takhle za sebou a nechci už jet vyloženě jenom podle Pamelyných plánů, ale prostě to střídat. Vidím docela progres jako v postavě, takže za mě jenom můžu doporučit. Co jsem vám neřekla? Já jsem si prostě obarvila vlasy. Ne, to není ono, ale jsem obarvila vlasy a už jsou zase hrozně světlé. Tohle heat protection, nějaký spray a potom se je nakulmuju. Proč se je nakulmuju? Protože jdu na rande. Jej! Ty bejt hezká, že? Takže si jdu nakulmovat vlasy, udělám si nějaký hezký make-up, vůbec nevím, co jsem na sebe, protože jdeme ven. A radši bych šla někam možná si sednout, protože to ten outfit nemusíte tolik hrotit, můžete si vzít klidně podpatky, takže když jdete ven, tak můžete mít tenisky nebo něco prostě pohodlného, jak můžete chodit a je zima, takže prostě proto nechodím na rande, protože to prostě moc práce. Proto nemám kluka, proto jsem sama. Prostě já se bojím seznamování. Mně přijde, že jsem vždycky hrozně jako trapná a že těm lidem absolutně nesedne můj humor a nebo že prostě si nebudu mít co říct. A done? Hele, docela dobré. Ale já... já nechci vypadat, že se jako moc snažím, protože... Dneska si dám asi make-up, protože it's a date, ale jinak si nedám. A let's go. Let me spill you some tea. Teď jste jako moji kámoši, jo. A bylo to hezké. Bylo to fajn. I enjoyed it. Tohle byl můj outfit. Tedy tyhle ty široké kalhoty, které dělají fakt hrozně hezkou postavu. Takovýhle top. Doplňky. Důležitý. Sice už jsem najezená, ale udělám si jídlo na zítra, respektive možná, když budu dneska dlouho vzhůru, tak vlastně v noci, protože je to moje nejoblíbenější jídlo za poslední několik měsíců a to jsou moje jarní letní závitky. Tam ukazovala recept na Instagramu, ale tam to mizí, takže tady ho máte. Není to nic složitého, ale je, fakt záleží na těch ingrediencích, aby byly úplně prostě přesně tyhle ty ingredience. Rýžový papír, do kterého to všechno logicky balíte. Nejdůležitější ingrediencí je tady tahle šunka, je to hovězí šunka z Globusu. Nekupujte si ji, protože ona tam skoro nikdy není. A já tam vždycky přijdu, mají jenom sobotu. Prostě vždycky je tam hrozně málo, takže jakoby kupte si ji, ale nekupujte mi ji v pražském Globusu na Zličině. Díky. Ale je fakt hrozně dobrá, try it out. Potom tady tenhle ten žervé protein, nejlepší žervé, jiný fakt ne. Mrkev, ostrouhanou okurku, avokádo, tohle už je takový trošku jetý, protože už bylo vanice jeden den takhle v tomhle stavu. No a teď prostě úplně easily to do toho všechno zabalíte. Takhle vezmete ten papír, dáte ho takhle na ten talíř, to je moje technika, jo. Pustíte na to trošku jak horký vody, teď to rozlejete všude možně, pokud jste já. Všechno do toho zabalí. Tady je taková zima, je fucking září a prostě já tady musím topit pomalu. Takhle šunku, žervé. Vypadá to takhle hrozně divně, ale chutná to fakt dobře. Ozvu se, až to budu mít hotové. Bye!